Jo. WhatsApp, třetí video. Hej, to je Petr. Počkej, Mirmax mi něco píše, že nějaký problém se... Hej, já se cítím osamocen, vy jste všichni admini, já jsem menšina. Já jsem A ten... co Juan, ty vole, ten na to skočí. Ne, co to je ten Nějaký Ale debil, co fakt blbej. že mám nějaký problémy ve zprávách, přitom tam žádný problémy nemám, nechápu ho. Ale nechce mě vytrolit, to mi říkal, že mluví vážně. Pozvi ale Primus. Co, koho? No toho nějakého, toho vašeho. No tak já pozvu Juana, vole. I love Sofa Game, vole. Domino, vole. No co? Juan. Jde na to. Ten ďábel, vole, tam. Hej jo, točím. Vole. Juane. Jsi tu? Ale dostal jsem zprávu, že si okradl tady prince Eldyňáše o level 128 na serveru 2. Co nám k tomu povíš? To posrál ti říkám. To která kurva posral, vole. Jak vole, seš zasranej admin a vole, dovoluješ si vole, tady vole, okrádat vole, chudáka vole, mě lajkujícího robota vole, který vole ti dává vole like na každý tvůj posraný příspěvek. A jako vole, ty mě potom okradeš. Jako vole, děláš si ze mě prdel nebo co? Vole, myslíš to kurva vážně vole, víš jak dlouho jsem tam houbařil vole. No jako, jo, jinak vole, houbařil jsem tam vole od nějakého 50. levelu, jako to je vedlejší. Ale vole, víš vole, kolik jsem vole do toho vole nasadil vole. Normálně jako, žádný já. Teď mám prostor na mluvení já, chlapče. Ano, prostě vole, nějak mi to, teď máš prostor mi to vysvětlit. Takže vysvětluj chlapečku, vole, já si jdu vole zatím vole dát někam vole prášek, vole. Juane, ty vole, říkám ti, to posral ti říkám, vole, u mě si prostě ty vole úplně nula už teď. Já nejsem debil, já vím, že to natáčí dělat. To jděte do prdele, vole, kdo ví, že nenatáčíme, vole, nikdo, vole, jako, to je na hovno vašich. Vůbec, já nejsem debil, vole, já to vím, že Ty jsi jenom kokot. A co Keegan, jo, Keegan je tu, haha. Nikdo se nenachytá, a když se nachytá Kenny, tak to netočíme, vole. No přesně tak. A kde je tu, už je tu Kenny, nebo mám ho přizvat, nebo? Je tu. Tady. Hej Juane, sorry, ale já prostě mi chci jako já jste trapáci. Počkejte, mě bude asi volat Mirmax. Tak Já jsem na to taky přišel, vole. Juane. Jak bude volat Mirmax? Ne, bude volat Mirmax, tak počkejte, já to ukončím, potom to zavolám. Tak mi přizvej. Oka. Já se tím loučím. Ty vole, já ti dám vole šampona, vole, vyser se na šampona, nejsem šamponek, vole. Šamponku. Hej, a kdo to vůbec točil? Já, vole. Tvoje máma. No tak, hej, tak fajn, vole, já se jdu přejmenovat na Sir Šamponek, vole, když to tak chceš, vole. Ok, šampon. Jdi do prdele, vole. Dobře, šamponku. A ne do mojí, vole, ne do mojí, hlavně tam ne, vole, tam je temná díra. Hej, přizvěte Edu, vole. Já přizvu Edu, teda. Tak Oh, ho yeah. přizvi, tak ho přizvi ty teda. Edomír. Ty vole, vy máte děsně to, ty vole, robotí hlasy, vole. Ale on má nerušit, takže to bude... To je jedno, tak mu napiš do sopka, třeba to zvedne. To bude na 2 hodiny. Já mu napíšu. To cíka, vole. Ty vole, ale rychle mu napiš, nebo vole se tady z toho Sir šamponek vystříká, ty vole. Ty vole, hej, já nejsem ty vole, hej, jdi do prdele, já jsem vůbec něco takového říkal, ty vole. Třeba do 4 hodiny odpoví. Hele, proč každý, kdo mě pozná, si vždycky, vole, vymyslí něco, vole, na přezdívku, co mám zrovna na Skypeu, ty vole. Ty jsi šamponek. Sir šamponek. No, tak dobře jsem, vole. Jenomže, vole, taky, vole, by vám, vole, neuškodilo, vole, si někdy ty vlasy umejt, vole. A ty vole, to ne. Hej, ale fakt, jako já jsem, vole, v menšině, vole. Tady jsou, vole, samý admini a jenom já, vole, chudák, vole, malej, vole. Hej, já vím, koho bychom mohli dát. Jo. Mirmaxe! Ty jsi čurok. Já musím taky na věcku, Hej, někam nejdu. ty jsi vole. Hej, tohle, já ho přizvu, jo. Já posled. Ha, vtipe, vole. Já teď. Čele šamponku. A máte to co přijít, že jo, když není admin, vole. Hej, počkejte, ale já už skončím s nahráváním, báč se mi to děsně seká.
na hovno. Ale neboj, jsem ti nic neudělal. Ty vole, má Se strašně seká. brec. Ale Počkej, jestli to- přizvíte ho, ať jde volat, vole, já mám něco k němu. Já ho přižvu. Ne, já se Mirmak se bojím. Jo, přizvěl. Přijám. Já mám taky Dobře. něco. Dobře, šampon. Ledlovíň, haha. Sir šampónek ledlovíň. Já Vychytá. jsem lidí. To je naše. Už jsem si změnil jméno, vole, Domino. Domino, vole. Zvuk a pak to někomu pošlu. To je plán. Hej, ale hoši, jako fakt, počkej, teďka nemluvte. Teď promluví jeden. No jasně, vole, promluví všichni. Hele, já prostě to nahrávání končím, vole, 3 části, vole, mi stačí, vole. Hlavně tady to se děsně seká, vole.